Město Lovosice je bránou romantické krajiny Českého středohoří a já vám právě zde nabízím velmi atraktivní nemovitost. Pro moderního a městského člověka je jako stvořený tento řadový rodinný dům, který prošel kompletní a velmi vkusnou rekonstrukcí. V přízemí domu se nachází vstupní hala, prostorný obývací pokoj propojený s kuchyní a jídelnou, dále koupelna s toaletou a sprchovým koutem a také plynový kotel a vstup na zahradu. V podzemním patře je k dispozici 30-metrový sklep, který nyní svým majitelům slouží jako úložní prostor, ale také jako domácí fitness. V patře domu nalezneme prostornou terasu, samostatné WC a dva pokoje. V podkroví byla vybudována velkorysá ložnice. Celé podkrovní patro s trámy a střešními okny je vybaveno klimatizací. Pro volné chvíle odpočinku a posezení s vašimi nejbližšími skvěle využijete jižně orientovanou zahradu. Klidně spojte prohlídku této nemovitosti s výletem do okolí a sami posuďte, zdali je toto místo to pravé pro váš budoucí spokojený život.